Luigi, vítám vás u tady toho videjka. A tady tomu videjku jste rozhodně museli vidět moje videjko, jak rozbaluju to GTA. A zítra vydám videjko z GTA, ačka už jsem si udělal pár věcí. GTA Online, když tak může být jako, mě zajímá, hej, jo, když tak nikde možná budete mít můj TikTok, já nevím, třeba tady nebo dole, já nevím, ale mám TikTok, nevím, ale já si to nepamatuju. Ale dejte mi prosím lajky, odběry. Mě moc nedáváte lajků, fakt. Nemá to cenu prostě, nemá to kurně cenu. Seď trofnu ven a natočím mega dobrý videjko. Zítím na závěr vám tady dám nějaký. Prosím, dejte mi lajky. Prosím, fakt, na tady to videjko chci 500 lajků, jinak nevydám další a je vám to jasný, jo, jinak si vymažu svůj YouTube kanál možná.